Takže čau lidi, já vás zdravím dneska u nového videa a zkusíme si spolu dát první ask. Jelikož nemám co točit, tak dneska jsem se rozhodl zodpovědět vaše otázky, které byly přímo směřované ke mně do nového videa. Já vám na ně se pokusím odpovědět a snad to bude mít úspěch. Budu strašně rád, když tohle video budete sdílet, aby to mělo co největší dosah a mohli jsme mít příště více otázek a tak. Takže jdu na to. První otázka je od Defreka. Jak dlouho se věnuješ Airsoftu? Takže Airsoft hraju už od základní školy, někde od 8. třídy, což znamená, že mi mohlo být nějakých 14-15, záleží, jak se bere, že se tomu věnuju. Zkusil jsem to tak někde v té 7. 8. třídě, já už pořádně nevím, tak nějak 7. 8. třída jsem to zkusil s kámošema vedle ve vesnici a asi po půl roku jsem si koupil zbraň, sehnal kuličky, brýle a začali jsme to hrát, takže tak nějak. Takže od roku nějakých plus minus 2011 jsme začali jakože tak nějak oficiálně hrát. Jinak na Facebooku se můžete na staré fotky a videa podívat. Když napíšete Smělovická bojová organizace, tak tam najdete videa a fotky, jak jsme tehdy hráli, ale fakt jsme hráli s teplákama, s mikinama, co jsme doma našli, s tím se hrálo. Takže to by bylo snad všechno k první otázce. Teďka se pokusím odpovědět na La Pirate TV, kde jsem moc nerozuměl tomu, co myslí pod pojmem linka, no, tudíž nevím, co na to odpovědět, ale francouzsky nemluvím, anglicky tak jakože úplně nějak základně, asi bych se nedomluvil moc na ten rozhovor, co tady chtěl udělat, ale jako zkusit se to může, proč ne. Robot Fox se ptá na otázku, kolik vás hraje Airsoft zhruba. No, teďka už nás moc nehraje Airsoft, teďka nás bude nějakých 14-15 jako v týmu, s tím, že když hrajeme, tak jezdíme na akce, anebo se k nám ještě jakože přidají nějaké ostatní týmy tady z okolí, třeba z Těšína, z Frýdku, z Ostravy a tak. Takže tak, ale je nás teďka takových 13, 14, maximálně 15, a teďka nevím přesně, protože někdo k nám jenom chodí si zahrát, už to ani není tak tým, jak kdysi, když nás bylo 46, tak jsme to strašně hrotili, každého jsme počítali, kdo tam je, kdo tam není, a teďka je to spíš jenom takové, že se sejdeme, kdo si chce zahrát, nějací kámoši, strašně plno nových lidí, z toho starého týmu už hrajeme víceméně 2-3, takže ani nevím, jestli bych to nějak hodnotil jako tým, nicméně hraje nás většinou od těch 12 do 20, pokud teda nejdem někde na nějakou akci. Tak, teďka Mrgost.cz. Jak se máš? Máš nové zbraně a kolik máš na YouTube? Aha, tak mám se skvěle. Máš nové zbraně, nějaké nové zbraně teďka nemám, nejnovější je ten Predator od GAG a kolik máš na YouTube, to nevím, co to znamená. Takže tak. Jaká je tvoje nejoblíbenější zbraň? Mazaná liška. No, moje nejoblíbenější zbraň z těch, co mám, je už ta zmiňovaná M4 od GAG. Potom mám ještě Bizona od Cimy, Glocka od V, záložku, ale ten je nefunkční, ten už se zkazil. Chci si na Aero koupit Chris Vector, takový ten černozelený, ta pouštní, od Kriktatsu, nebo já nevím, jak se to čte, takže to bych chtěl.
na Aero pořídit na nějaké CQBčko, protože je to docela malá zbraň, tak se tam s tím bude dobře vyhýbat a tak. Teďka Ondra Najman, co tě vedlo k tomu natáčet videa na YouTube, proč to děláš a myslíš, že to má cenu něco takového tvořit? No, já už jsem měl předtím kdysi, v ten rok 2000, to nebylo úplně na začátcích, ale třeba 2016 jsem si pořídil kameru, s tím, že jsem ji měl jenom na hlavě, používal jsem vůbec žádnou scope kameru, nedával jsem do toho žádný popis, nic, prostě vzal jsem to video, hodil jsem ho na YouTube, na starém kanálu, který už je smazaný, protože tam byla nějaká hudba nebo co tam už dneska asi nemůže být, tak celý smazali ten kanál, nevím proč, stačilo smazat to video, nicméně tak. A jestli si myslím, že má něco takového smysl tvořit, no tehdy jsem to točil jenom proto, abych se podíval na to, jak jsem kdysi hrál a víceméně to bylo jenom pro kluky, aby jsme si jako z týmu vzpomněli, jak jsme hráli, podívali se na ty softy, co už uběhly a aby víceméně něco z toho bylo a ne, že si člověk jenom zahraje a tak, no, aby nám zůstalo něco hmatatelného. S tím, že tam bylo potom pár lidí, co se na to začalo dívat i mimo tým, takže jsem se tomu začal nějak víc věnovat. Ten kanál smazali, já jsem si založil tenhle novej, kde to pomalu šlo nahoru. Víceméně, když se podíváte na starý videa, tak tam není jenom Airsoft, kde tam mají střelnice, je tam i Battlefront 2, je tam PES natočený, jak poprvé viděl televizi a tak, takže víceméně to nebylo jenom Airsoft, ale teďka, když už se lidi dívají víceméně na ten Airsoft, tak se snažím tam dělat Airsoft, budou tam reální zbraně a jídlo a takové věci kolem Airsoftu, takové army věci, no. A až si má něco smysl takového tvořit, tak pro mě to má smysl, mě to baví, stříhat a tak. Tím, že se na to lidi dívají, mě to baví ještě víc, než kdybych si to dělal sám pro sebe. Kdybych si to dělal sám pro sebe, tak asi zůstanu jenom u toho natáčení těch Airsoftů, ale teďka už se na to lidi dívají, takže mě to i tak pohání dopředu a víc mě to baví, no. Takže pro mě to určitě smysl má, jako nějaký matatelný asi ne, protože z toho nic nemám, dělám to jenom pro zábavu, ale jsem rád, že se lidi na to dívají, že se to aspoň pár lidem líbí a tak. Damian Rutel, jakou airsoftovou zbraň si mám koupit a od jaké firmy. Jo. Takže kdybych ti měl doporučit úplně nějakou začátečnickou, tak je to CM028. Není to zbraň, co někoho překvapí, jak je úžasná, jak má rychlou kadenci a tak, ale je to taková fakt asi jedna z těch nejlevnějších zbraní. Dívám se, tyjo, že teďka už stojí 2770, když jsem ji kupoval já, nebo když jsme ji my používali, tak tyjo, stála nějak 2200, se docela divím, že to šlo tak nahoru. Nicméně je to jedna z těch levnějších zbraní a vím, že kluci, co s ní hráli, když si ji koupili, tak jim držela bez jediného problému i třeba po 6 letech, a to byla třeba 2 roky ve skříni, nehrálo se s ní, v životě to nemazali, na tom začátku jsme to fakt neřešili, nějaké starání se o zbraň, nečistili to nic a střílelo to furt. Takže tak, a na to, že to je fakt jedna z těch levnějších zbraní, tak si myslím, že střílí dost dobře, jako i oproti těm třeba dražším nějakým kusům a tak. A tím, že je to kalách, tak tam jako ten mechač je asi takový nejlepší na upgrade a tak, takže tam se fakt díly budou dobře schánět, nicméně já bych ji asi neupgradeoval, asi bych ji potom prodal a koupil něco jiného. Ale to bych asi doporučil tuhle zbraň, jakoby jednu z těch nejlevnějších. Potom, kdybys chtěl nějakou už lepší a nezaložilo by ti na penězích, tak bych se asi na Moravu moc nedíval, nic proti Moravě. Podíval bych se na Action nebo něco takového. A tam už bych si potom vybral něco, co se mi líbí. Asi třeba jsem spokojený s tím GAG, nebo jsem slyšel samochválu na ten Kriktak, takže už potom nějakou lepší značku. A kdyby ti nestačily metry za sekundu, kdykoliv se to dá upgradeovat a tak. Takže to bych asi doporučil si potom už spíš vybrat něco, co se ti líbí, s tím, že bych šáhnul po nějaké osvědčené značce. Jo, ale jestli jde fakt na nějaký začátek, úplně ještě si nehrál, tak bych doporučil tu CM028
A víceméně pokud se k tomu nebudeš chovat, takže ti to bude padat na zem a tak to vydrží fakt dlouhé roky a můžeš s tím hrát bez problému, nemusíš se bát, že by tě ta zbraň nepodržela nebo tak. Jediné, co bych potom ještě koupil, tak je baterka k tomu další. Nemusíš hnedka na začátku, ale čím dřív tím líp, protože oni tam na Moravě dávají ty baterky víceméně, ale když už ji tam teda dají, tak jsou to úplně nějaké začáteční za pár korun. Takže potom nevydrží tak dlouho a ta kapacita jde rychle dolů. Takže kdyby šel na další akci, je dobré si koupit nějakou druhou baterku, nějakou aspoň 16 stovku, ať to vydrží. Rozhodně bych do ní nedával nějakou silnou ripolku, ale zůstal u těch základních baterek. Takže to asi k poslední otázce a to jsou asi všechny otázky k prvnímu asku, k takovému zkušebnímu prvnímu asku. Jestli se vám to líbilo, chtěli byste ask znovu, tak to určitě napište do komentáře a ať vím, že to prostě mělo dobrý ohlas a že byste chtěli nový ask. Budu rád, pokud příště se sejde víc otázek a budu moct si vybrat z většího počtu otázek. No. Budu rád, když budete video sdílet, ať má co nejvíc slednutí. Chci se teďka zaměřit na hodiny sledování, protože je nás tady docela dost, ale veřejné hodiny sledování jsou docela nízko. Jestli tak to můžu potom tady někde hodit, takovou fotku. A na tom bych chtěl zapracovat, budu rád, když mi s tím pomůžete, právě tím sdílením tady toho třeba videa, lajkem, pokud se vám to nelíbilo, tak i dislikem. A budu rád za komentář. Tak jo, děkuji vám moc, že jste se dívali na první ask, doufám, že se vám to líbilo a u dalšího videa se na vás budu těšit. Ahoj.